Stajmanon reprezentuje Zembla a v jeho sedle Jiří Skřiva. Zembla příslušníkem plemene holandský tepokrevník, plemenná kniha KVPN, Pogujdam, matka po Heartbreaker. Jiří Skřiva aktuálně figuruje na druhém místě průběžného pořadí, když má na svém kontě 29 bodů. Oni jsou jak ty tak přesně tak. Na překážkách bezchybná, ale prohráli boj s časem, protože ten byl 89,75 a jak jsem říkal v úvodu, stanovený čas tohoto parkouru je 87 sekund, takže Zembla a Jiří Skřivanci nesou a ponesou si je zřejmě i do finále, ponesou si jeden trestný bod.